Ani jeden z komunistických funkcionářů nezažil tak rychlou a oslnivou kariéru jako Alexej Čepička. Jako 37-letý byl poprvé jmenován ministrem a o šest let později se o něm dokonce uvažovalo jako o možném nástupci Klementa Gottwalda. Jeho jméno bylo symbolem doby a vládnoucí ideologie. Nejzřetelněji se ovšem do zapsal v čase, kdy stál jako ministr národní obrany v čele Československé lidové armády. Později mu k zápisu jistě napomohl i Miroslav Švandrlík svou knihou o nucené službě mladých lidí v pomocných technických praporech, takzvaní Černí baroni a neb sloužili jsme za čepičky. Před časem však vydal nakladatelství brána ucelený životopisný portrét o všech podobách života tohoto komunistického politika pod titulem Alexej Čepička šedá eminence rudého režimu. Je podepsána trojce autorů Jiří Pernes, Jaroslav Pospíšil a Antonín Lukáš. Pravda, sami v úvodu poznamenávají, že název knihy není zcela přesný ani příliš výstižný, neboť Čepička byl vším jiným než šedou eminencí byl naopak osobností extrovertní, která se ráda předváděla. Byl do značné míry pozérem, milujícím pompu, okázalost a velkorysá gesta. Od dětství budil Čepička pozornost svým nezvyklým křesním jménem, které dostal na přání svého kmotra. Narodil se 18. srpna 1910 v Kroměříži, Půl roku po svatbě své 40-leté matky, která patřila k prvním feministkám v českých zemích. Otec byl poštovním zřízencem a majetkové poměry rodičů nebyly příliš utěšené, neboť byl při vysokoškolských studiích zbaven povinnosti platit školné i další poplatky. Na živobytí si přivydělával jako trenér a učitel tenisu. Vzhledem ke svému sociálnímu původu cítil levicově, přesto může překvapit, že už v prvních měsících studentského života v Praze, ještě v roce 1929, vstoupil do komunistické strany. Aloša, jak jsem mu říkalo, vedl v hlavním městě bohémský život a dokončil studia na Karlově univerzitě až po osmi letech. V červnu 1937 byl promován na doktora obojího práva. Ke jménu si připojil titul judr a nastoupil jako koncipient v advokátní kanceláři doktora Vondráčka v Ostravě. Ta byl v roce 1942 zatčen gestapem, protože pomohl s úkrytem bratrovi manželky svého šéfa. Byl poslán do koncentračního tábora v Osvětimi a potom do Buchenwaldu, kde se v dubnu 1945 dožil osvobození americkými jednotkami. Do Kroměříže se vrátil jako jiný člověk. Byl nabitý revolučním elánem a přesvědčený, že teď nastávají nové časy a on bude protagonistou rázného postupu a radikálních řešení. Hned po příchodu se stal předsedou Kroměřížského národního výboru, a v zápětí předvedl soudcům, jak si představuje uplatňování revoluční spravedlnosti. Tvrdil, že po porážce Německa a osvobození Československa rudou armádou se tvoří republika s novými právními normami. A žádal okamžité zastavení činnosti u soudu, neboť dosavadní zákony a předpisy pozbyly platnosti a jedinými normotvornými orgány jsou dnes Národní výbory. Když se ho na veřejné schůzi Národního výboru jeden z jeho komunistických kolegů zeptal, jak může jako právník takto postupovat, když přece musí vědět, že tím porušuje platný zákon, odpověděl. Ano, přiznávám. Když to však nepůjde po kromě řízku, půjde to po Buchenwaldsku. Půjdu přes zákon vždycky, kdykoliv si to budu vyžadovat, v politické zájmy. Na zásah šéfa zemského soudu bylo Čepičkovo zrušení soudnictví po pěti dnech napraveno a jeho revoluční spravedlnost se obešla bez trestního oznámení. V květnových volbách v roce 1946 byl Čepička zvolen za KSČ poslance parlamentu. Odešel do Prahy a vstoupil do politiky na celostátní úrovni. V prosinci 1947 se stal nejmladším členem vlády, když ho prezident Beneš na Gotvaldu v návrh jmenoval ministrem vnitřního obchodu za odvolaného. Antonína Zbrhala. Bylo to překvapivé, protože vedení KSČ původně schválilo do této funkce Františka Krajčíra. Podle nedoložené verze mohl za tuto změnu Václav Kopecký. Imponoval mu čepičku v radikalismus, s nímž prosazoval politiku KSČ a proto se zasadil, aby šel do vlády právě on. Uvádějí životopisci a dodávají. Sám Čepička v roce 1963 před stranickou komisí zase vypověděl, že ho do této funkce doporučil generální tajemník strany Rudolf Slánský. Čepička se v ministerské funkci činil a měl úspěch. V prvních týdnech roku 1948 se zásobování textilem opravdu zlepšilo. Začala se tak upevňovat jeho pověst muže, schopného přijímat rázná řešení a odstraňovat potíže. Obdobně se osvědčil za několik týdnů v průběhu únorového komunistického mocenského převratu. Zachovaly se jeho vlastní písemné vzpomínky na působení ve dnech 20. až 26. února 1948. Popisuje v nich mimo jiné i svou činnost ve speciální komisi pro jednání s druhými stranami. Měl za úkol získávat někdejší spoluvězně z koncentračního tábora, politiky, národně socialistické a lidové strany. Pro členství v nezákonně zakládaných akčních výborech. Ke spolupráci přesvědčil například Alojze Neumana Josefa Plojhara a Aloize Petra. Důležitou roli se hrala Čepička večer 23. února 1948 při samotné ustavující schůzi ústředního akčního výboru Národní fronty. Gottwald pokládal za důležité, aby se jednání zúčastnil i ministr národní obrany Ludvík Svoboda. Schůze měla začít, ale Svoboda v obecním domě stále nebyl. Čepička zjistil, že je na sovětské ambasádě, kde byla recepce na počest vzniku rudé armády. Kotval naléhal, aby za každou cenu přiměl svobodu k příchodu a Čepička skutečně dokázal telefonicky sovětské diplomaty přesvědčit, aby ministra na akci organizovanou komunistickou stranou poslali. Ve vládě obrozené národní fronty jmenované Gottwaldem 25. února 1948 se i za tyto zásluhy ocitl Judr Alexej Čepička na novém, důležitějším postu ve funkci ministra spravedlnosti. Se stejným elánem, s jakým si počínal při likvidaci textilního velkoobchodu, obrátil v příštích dvou letech vzhůru nohama i poměry v justici. Provedl třídní přeměnu rezortu a přibudoval ji podle sovětských zkušeností. Zavedl nezákonnost jako princip vládnutí a pomohl rozpoutat politické procesy. Stejně tvrdý byl i ve funkci předsedy Státního úřadu pro věci církevní, v níž se stal motorem široce uplatňované perzekuce katolické církve. Jeho postavení ve stranické hierarchii výrazně posílil zňatek s dcerou Klementa Gottwalda v létě 1948. Příslušnosti k rodině hlavy státu pak mnozí přepisovali hlavní zásluhu na jeho mocenském zestupu. Nicméně, když Gottwald jmenoval v dubnu 1950 svého zetě ministrem národní obrany, vyvolalo to šok. Sovětští poradci však pro něj vypracovali osobní plán odborného vojenského vzdělání a v říjnu téhož roku ho Gottwald povýšil z vojína na armádního generála. Vojenská uniforma se stala novým smyslem čepičkového života. V armádní funkci mohl naplno projevit svoje manažerské schopnosti a realizovat si jako rozený diktátor, který, veden přesvědčením, že slouží dobré věci, rád rozhoduje o osude jiných lidí a také mohl uspokojovat svoji potřebu luxusního, pohodlného života. Přitom stoupal i ve stranické hierarchii až se stal v září 1951 členem nejužšího mocenského grémia politického sekretariátu UVKSČ. Zdálo se, že Čepička se na svém strmém vzestupu nezastaví. Řada funkcionářů v něm dokonce viděla Gotwaldova nástupce. Měl i štěstí, když mu Stalinova přízeň umožnila přežít nejsilnější vlnu zatýkání a vyšetřování na počátku 50. let. Přitom on sám měl osobní podíl na smrti některých komunistických funkcionářů zejména Rudolfa Slánského. V armádním úřadu Čepička nakonec se trval šest let a přežil v něm Stalinovu i Tchánovu smrt. Nepadl ale do oka novému sovětskému vůdci Chruščovovi, který ho považoval za intrikána a kariéristu. Hlavní úder ovšem přišel v únoru 1956 na 20. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu, kde Chruščov v tajném projevu odsoudil Stalinův kult osobnosti. S tím se Čepička neuměl vyrovnat a odmítal kritiku stalinského období výstavby socialismu. Protože novou politiku nechtěl a nemohl podporovat, v dubnu 56 ze všech funkcí v čele strany a státu odstoupil. To ostatním nejvyšším funkcionářům nakonec vyhovovalo, protože Čepička se tak stal obětním bránkem nutným k tomu, aby veřejnost uvěřila, že i v Československu je vedení schopno vypořádat se skultem osobnosti. V roce 1963 byl z KSČ vyloučen. V srpnu 1948 se Alexej Čepička oženil s Martou Gotvaldovou, dcerou prezidenta republiky a předsedy KSČ. Snětek všechny překvapil a mnozí 38-letého Čepičku podezírali z ryze kariéristických motivů. Autoři Čepičkova životopisu v pasážích o jeho soukromí v této souvislosti konstatují. Nikdo zatím nepředložil důkaz, že tomu tak opravdu bylo, a že jejich snatek nebyl důsledkem normálního lidského citu, jehož nejsou ušetřeni ani nejvýše postavení lidé ve státě. Na základě svědectví pamětníků i příbuzenstva autoři knihy dokládají, že Alexej Čepička měl před snadkem bohaté zkušenosti s krásnější polovinou lidstva i několik vážnějších známostí. Vzpomínají také jeho snahu o vztah s dcerou Ludvíka Svobody Zojou nebo nadbíhání dceři profesora Zdeňka Nejedlého. Odmítají tradovanou verzi, podle níž Čepička s Kiticí růží čekal právě na nejedlého dceru, když šla náhodou kolem Marta Gottwaldová. Dalí prý kytici a začal se jí dvořit. Podle svědectví doktorky Vlasty Rehové, která pracovala v Čepičkově sekretariátu na Ministerstvu národní obrany, se jejich seznámení odehrálo takto. Jednou se Čepička při jakési oficiální příležitosti ocitl pouhou náhodou sám v Hale, dodíž Marta Gottwaldová se stupovala po schodišti. Měla na sobě dlouhé bílé šaty a velice jí to slušelo. Čepička na ní okouzleně hleděl a neodpustil si poklonu. Kde jste se tu vzala? Vypadáte jako anděl. Sestoupila jsem z nebe, odpověděla prezidentova dcera a aniž na něj pohlédla, pokračovala dál. Čepička se však nenechal odradit a začal se jí při různých oficiálních příležitostech dvořit. O deset let mladší Martě, která měla s jugoslávským komunistou, Džurděvem tříletou dcerku, ale nebyla vdaná, se zpočátku jako nápadník nezamlouval. Ten však časem dosáhl toho, že se začali stýkat, až si 31. srpna 1948 na Pražské staroměstské radnici řekli své ano. Za svědky měli ministra informací Václava Kopeckého a generálního tajemníka KSČ Rudolfa Sláckého. Vzdor pesimistickým předpovědím některých bylo manželství Čepičkových pěkné. Nepochybně i díky tomu, uvádějí autoři Čepičkova životopisu, že mladá novomanželka projevila značnou dávku trpělivosti a tolerance. Je nesporné, že vzájemné soužití oběma vyhovovalo. Nejbližší příbuzní a přátelé dokonce tvrdí, že Alexej Čepička, tento postrach tisíců lidí, byl doma pod pantoflem a že svoji ženu poslouchal. Z manželství se narodili dvě dcery, v roce 1949 Alena a o tři roky později Klementa a o jeho pevnosti svědčí skutečnost, že se nerozpadlo ani poté, kdy musel Alexej Čepička odejít z nejvyšších funkcí. Nerozbilo je ani Čepičkovo sukničkářství, kterého se nedokázal zbavit ani potom, dodávají životopisci. V rodině se dokonce naznačuje, že kromě manželských dcer je také otcem ještě jednoho děvčete nemanželského. V pozdní věku nemocnil Čepička Alzheimerovou chorobou a dožíval v sanatoriu v Dobříši. Jeho žena Marta se o něj příkladně starala Až do posledních dnů jeho života, a skoro denně za ním jezdila. Sama jej přežila o 8 let, zemřela v roce 1998, v důsledku tragické nehody.